Ahoj lidi, tady Rola, vítám vás u další partičky Hearthstoneu a jak jste zrovna viděli, otevřel se mi tady dnešní Tavern Brawl, kde uvidíme ukázku z nového rozšíření, nového expansionu k Grand Tournament, takže já myslím, že nebudeme dlouho kecat, pokusíme se rovnou do toho a dostaneme náhodně přidělenýho mage nebo huntera a jeden je zaměřený na Joust a druhý je zaměřený na Inspire. Takže uvidíme ten, který má. Máme Mediva. Za toho jsem ještě nikdy v životě nehrál. Jo. V konce máme i průvodce nějakého. Jo, takže to vypadá, že já budu mít ten Inspire, jo. Jo, necháme si. Nevím ty jak. Ale tady máme toho frajera. Takže to můžeme zahrát hned. Ten to sice moc nevydrží, ale tak jako lepší něco než drátem do oka, že jo. Pozdravíme, slušně hezky. Tak, co zahraje on? Kolega. Hraje kolega? Haló, kolego. Kolega se někde zapomněl, jsi si šel uvařit kafe. Who to shoot? Nevím, zkus mě třeba. Tak si ještě jednou pozdravit. Tak zatím to vypadá teda jakože... že proti sobě máme mrtvolu. Tak zatím tady si můžeme dát koláč a vypít pivo. Tak, musíme zjistit, co tady jde všechno dělat. To mění barvu, haha. Super. Co tady? Dostanu. A otáčíme korouhvičku, tady střílíme šipy. Tak, co umíš ty? Tebe můžu otáčet. Haha, super. Dáme mu pořádnou nakládačku. Ty to nestíhá vůbec. Tak jo, no, tak. Tak, to zní dobře. Aspoň nám to bude rychleji ubíhat, než tady dorazíme toho pacholka, který ty nepovažoval za důležitý se vůbec dostavit na zápas. Úroveň. Tak jo. Tak jdeme do něj. Tak. Tak co, vrátí se ještě? Nebo ne? Deal 2 damage. Haha. Pěkný. A hele, tady máme ještě vlastně tady tuhle. Že nám bude stát jedno, ale to, k tomu se tohle kolo nedostaneme. To je teda docela škoda, no. Jako já jsem doufal, že si to vyzkouším. Tak aspoň budeme mít pek zadarmo, že jo, když už nic jiného. Ale pak samozřejmě musíme dát i nějakou normální, pořádnou hru, jo. Tak, na to se nedostane. To taky, žádného miniona nemá, jo. A takže... takže co, Frostgiant, no. Tak můžeme tady toho, uděláme šup. Tak. Ještě nestačí a v příštím kole můžu ty ho použít kolikrát budu chtít, takže ho dorazím jenom hero powerou. Ne, to mi, na to mi nezbyde mana, že jo. Ještě pořád stojí jedna. No to jde zlevnit, myslím, když má tady, ne, co, tady tuhle, že? Ne, to stojí jedna. Tak to nejde zadarmo? No, nevím. To je jedno celkem, no. Takže ho dorazíme. A bude to po všem. Tak, no. To má rychlovka. To je jako doufal jsem, že... ale tyjo, jak se to rozkývalo, když vybouchl. To je dobrý. Tak se jdeme podívat na nějaký ten pack, tyjo, co jsme dostali. Doufám, že to bude něco pěkného. Pěkného. Nějaká pěkná odměna, zasloužená. Za to, že tyjo, jsme dorazili bezvládného nepřítele. Ty mám zase zlatou, tyjo. Já mám nějaký štěstí na ty zlaté z toho Tavern Brawlu. Tak a máme dalšího Murloka, jej. Tak se vrátíme a dáme další hru, ne? Tak doufám, že tentokrát to bude trvat trošku díl než 5 minut.
A doufám, že si vyzkoušíme i druhého hrdinu. To je, jak se jmenuje ta hantřice. Já nevím, já nejsem takový toto. jsem hledal nějaký slušný výraz pro ty, co do toho pořád valej prachy, aby si připadali drsní. Víme. To je jak je vždycky taková ta oblíbená výmluva. Já hraju Facehuntera jenom proto, že je to levnej deck a já mám hrozně málo karet. No. A pak mají ty koupený hrdinu za 10 dolarů. Říkám, jo. Chudáček malej. Tak jedem, ty. Haha, tak. Double combo. Tak, ty máme toho. Byl špatný podle toho, co zahraje on. Ty jo. Dokonce se to hýbe. Wow. Takže máme skutečného protivníka. Ty explosive. Ne, freezing, ok, tak jo. Tak dobře, tak jsem myslel, ty jo. Ani nevím, jestli má explosiv nebo nemá. Freezing už jsem viděl. Co dělají ty lidi? Já si chci zahrát. Ach jo, ne. Jsou divní, všichni jsou divní, jo. Nenechají mě zahrát. Na tož vyhrát. Tak, Medivh. Alíria se jmenuje. A proč já vždycky dostávám toho Medivha? Za prvé. A za druhé, tím, proč ti soupeři nehrajou? Ty teďka dostanu zase další insta conceit. Tak. Jde to otáčet, super. Tak to jsme rádi. Já bych byl nerad, kdyby se mi to připálilo, že jo? Tak tady budeme grillovat, když už nic jiného. To máš zase freezing. Jo, Bertle, jo, jasně. Na to jsem zapomněl, že má, no. Bear Trap. Tak ještě něco? Tady jde toto. Stromeček. Tracking. Ptáci! Ještě něco tady zajímavého. To je můj triangle, to jsem si nevšiml. To můžeme vysílat kouřový signály. Já tak jako ale rozmyslí se, nemáme na to celý den. Ono to tak možná vypadá, protože nikdo se mnou zřejmě nechce hrát. Tak, teď by se mi hodilo... bor. To mi moc nepomůže, co? Stane jeden held. To je blbé. To nebylo zrovna nejlepšejší. A Polymorph Boar. Tyjo, to je úplně super karta. Tyjo, on má taky jednoho. Můžeme ho proměnit jednoho hafra na druhý hafra. To si děláte srandu, tyjo. Proč mám tak blbý karty? Já chci dobrý karty. Se zbavím jednoho hafra a pak můžu udělat druhý hafra.
Refreshment vendor. On má refreshment vendora. Ten je super. I když pochybuju, že jako Hunter mě bude chtít healovat. Ten normální skamáš, takže ten půjde těžce do mě. Půjde face. Ještě můžeme dráčka. Nebo toho. Tady by byl super, kdybych měl ještě aspoň jednu manu. Sakryš. Sakryš, přesně tak. Když to použiju ještě jednou, tak bude stát 6. No, já bych potřeboval 5. Best seats ever. Tak. To je dobrý, to je nápad, aha. A minule jsem ho nezahrál, že jo? Kdybych ho zahrál, tak to je jasný, že jo? Dostali nabídku, kterou nelze odmítnout. Takže koncídli. Ej, ty jo. O stupeň lepší než Golcha je footband, je. Cobra shot, wow, to existuje, ještě pořád. On to někdo hraje. Tak, super. Takže já myslím, že to se zbavíme. A zahrajeme Frost Gianta. To je jedno v jakém pořadí. Nebo budeme mít 6-6. Já radši budu mít 8-8 než 6-6. Ale otázka je. Otázka je, jestli nemá nějaký hard removal. A tenhle může být v příštím kole taky 6-6, jo? 6-6, 8-8. 8-8, budu mít 8 many, takže můžu zahrát i tady toho. Jo, takže to bude nějaký Hunter's Mark, Unleash the Hounds a zdar. Jo. Unleash jednoho hounda teda. to je ovšem value. No vidíte, a bylo by po Giantovi, kdybych dal Gianta. Kdybych si dal Gianta, tak už by bylo po něm, ale. Wow, Arcane Shot. Pojď, ještě jeden Arcane Shot. Ne, to je všechno. Takže když tam budu mít 6 many, to budu stát 5, jo, tak to mi moc nepomůže. Takže dáme Gianta, dalšího slevníme, to 5. A když zahraju, to bude 6, 9, 6, to je. Můžu sice zahrát kolikrát chci, ale sakr blit, jo, tak to není milé. To je přímo bych řekl nemilé. Ale on zase jde face. Protože prostě skamáš Hunter. Já bych potřeboval, jo no, třeba, dejme tomu. Já předpokládám, že je to freezing. Je freeze, ne? A tímhle můžeme zabít. Tak. A máme tyjo tady v zásobě hafra za 5. Jak se jmenuje? Boar se jmenuje. Nemenuje se hafr chudák. To je bezejmenej boar. Ale je hezčí než hafr. Co si budeme povídat. No, teď je ještě otázka, jestli mám šanci vyhrát. Toť otázka.
Jo. OK. OK. Flamelands. Asi naše jediná šance. To je za 7, že? Jdeme dalšího Gianta, no. V příštím kole máme 16. A Bora. Takže jestli mě teďka nezabije, tak jsme vyhráli. Možná. Musí zabít mě nebo jednoho z Giantů. Oh, lock and load, dobrý, takže... Jo, unleash a bude doufat, že dostane nějaký skill command nebo něco takového. Ne? Wow. Aha, oni nejsou mechové, že? Ne, tak i to stačí, no. No, no, tak to nevyšlo. Já tak si jenom umřel, ne? Tak si to nemusí dělat takový divadlo. Tak jo. Tak jdeme dál a doufám, že konečně dostanu toho Huntera. Já bych si chtěl jako vyzkoušet obě dvě ty klasy, ne? No furt to... Mejdže. Jako ne, že by byl špatný, baví mě to za něj, jako... Myslím si, že jestli bude v budoucnu nějaký kompetitivní, alespoň částečně kompetitivní Inspire deck, tak si myslím, že Mage je asi na to nejlepší klása. Protože ten jako Mage jako takovej už dlouhodobě hodně využívá Hero Power. Takže mu by to nějak jako výrazně neuškodilo. Tak. Já bych chtěl to. Alka. Mohl bych ho coinnout. Ale dostaneme druhého Alka. Tak to můžeme coinnout. Tak. Ta, Master Jouster. Zva. Tak, to je slušný, že jo. To je 7-7 za 7, což je taková normální cena a ty staty jsou podle mě hodně dobře rozložený, protože 5 atak to je takový ideální na likvidaci prakticky úplně všeho, jo. Takových těch jako Emperorů a Lotebů a Slash Belcherů a všechno. Všechno možný, co má ten Pidl tu. Co vlastně umí tady ten frajer? Jo, může použít dvakrát. A na to stejně nemá manu, že jo. No, jdeme face, ty. Jsme Hunter, jdeme face, ne, ty. Smork. Pak tady ty Animal Companion dostaneme Hafra. Feral Spirit, wow. Dobře, dobře. Tak pojďme. Hafr. Yeah. Oh, tak jo. Tak jo, tak nebudem faceovat. Tak vytradujem. Cítím se silně podveden, ale tak co se dá dělat. No ale jako Feral Spirit s tím z Liorkan by nemusí být špatný, ne? Armored Horse Smorg in Charge, to mi nepomůže vůbec, jo. Takže bychom dali ty frály, dáme frály. Bude sranda. Může použít dvakrát teda Hero Power. Co si myslím, že mu stejně nějak moc nepomůže. Protože jako by tím zabil celý kolo. A moc škody by tak nějak jako nenadělal.
Tak jo, máš Wind Fury, to se máš, ale já mám Unleash the Hounds. Unleash the Hounds. Unleashneme. Počkej, to bych stejně musel dva nahnat do toho. Dáme Animal Companiona. Tak, jo, Huffer, Mega Huffer. Tak, zbavíme se tady toho frajera, ne? A zbytek jdeme face. Ten ať si klidně dá Wind Fury, protože přes Tonty se stejně nedostane. Leda by mi zabil toho Yorka. No. Tak, dobrý. A Holy Light, wow. Dobře. Luck and Load. Tak zkusíme Luck and Load. Třeba budeme mít luck. A možná i load. Jo. Že těch mechů mám, hele. Tak to jsem to moc nevyhrál. Ale tak. Lepší něco než drátem do oka, jo. Co máme? V příštím kole můžeme tady toho frajera. Jo, dobrý. Tady tohle typka bych se mohl nějak zbavit. Třeba tím, že? Můžeme ho chargenout. Zbydou mi dvě many, takže... Tak. We go face. Já prostě bych nemohl hrát face antra, jako... Mně to dělá strašný problémy jako netradovat. Protože... No, Flame Lance, jo, dobrý, to si užij. Protože já tady mám Cobra Shot, to je za 3, za 2, to máme 5. Jo. A seš mrtvej. Well played. Tak jo, no. Jak jsme si zahráli za oba dva hrdiny. Nevím, řekl bych, že to bylo takový jako vyvážený. I když proti tomu Hunterovi jsem neměl jako možnost si zahrát. Jako pořádně jsem si zahrál jenom jednou, to jsem prohrál. A nevím, nepřipadalo mi to nějak jako úplně, že by byl někdo OP, jako v případě Nefarian versus Ragnaros a tak. No, přišlo mi to v pohodě. Ty decky, nevím, myslím si, že budou jako nějaký hratelný. Tady ten Joust v control decích, já myslím, že tam to bude hodně záviset na metě, že jo. Jestli budou populární agro decky, tak přijde Joust. A když přijde Joust, tak už nebudou tak populární agro decky, takže to je takový jako... prostě, že se to bude navzájem nějak vyvažovat. A Inspire, no v některých jako, tady to bude záležet spíš na klásách, jo, protože jsou klásy, které nějak Hero Power moc nepoužívají a jsou klásy, které jako používají Hero Power konstantně. Jo, když si vezmete třeba toho Control Warriora, tak ten prostě prvních nevím kolik tahů, prostě pořád armor, že jo, takže ten by to mohl nějak jako, dejme tomu, využít. Ale zase jako musíte zahrát nějakého toho miniona s tím. To se už špatně vrací. No, uvidíme. Těžko říct takhle dopředu, jestli se to chytne nebo ne. Takže mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!